Tak, taková zajímavost. Kromě spalené držky z výletu z Alp, tak tady mám na ostření plátce kačky na trávu. To myslím zajímá dost lidí. Mám naostřeno. Použil jsem mou oblíbenou metodu žaves. Co je to žaves? Žádné velké sraní. Prostě obtáhnu kontury, nebudu dumat nad tím ani meditovat, proč to výrobce má takhle udělané, aby mu to sálo do koše, protože celá ta vrtule je jenom proto, aby to brzdně mělo sání. Jediné, co si dávám pozor, aby to bylo na středu, aby se mi to nekolíbalo doleva nebo doprava, tak takové jednoduché vyvážení. Když to mám na středu a drží se mi to tam, považuji to za dostatečné a gram sem, gram tam prostě neřeším. No a zvláštnost je, že to je naostřené, to je takový šmajt neuvěřitelný. Takže tohle vyostřit je docela sranda. Normálně na pásovce musím kopírovat podle toho, kde zrovna to je, tak s ním takhle různě kývu. Ostřím, kivu, ostřím. Prostě cence, ruka. To samé druhá strana. Doostřím to diamantem. Hotovo. Zas to bude sekat trávu. A protože to je na jenom seká trávu, tak to nějak zvlášť neprožívám. Zatím si nikdo nestěžoval. Prostě takhle to očistím, je to dostatečné. Hotovo. A i když je to takový skřívený krám, tak to prostě funguje a dá se to úplně jednoduše naostřit. Takže za mě hezký den a zase něco ukážu.